Tak Aničce je 13 měsíců a kousek a už umí spoustu věcí. Tak my si to řekneme. Tak. Aničko, a jak dělá holoubek? Baka. Jak dělá holoubek? Baka. Vyku. A auto řekni. Ada. Auto. A jak dělá pejsek? Hav, hav. A řekni kolo. Ka. Kolo. Ka. A řekni bába. Baba. Ba. A táta. Tata. A máma. Mama. A děda. Dada. A Aneška. A. A Aneška je AA. A jak ještě dělá ten holoubek? Baka. Byku, byku. A kočička? A jak dělá kravička? Bů. A jak dělá koníček? Ihahaha. Ihahaha. Krásně. Tak a teď zkusíme nafilmovat, jestli nám půjde, no, jak Anička chodí. Tak, pojď k mamince, pojď. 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 Já, hezky sama. Sama. Tak hačni si. Tak. Ne, to ne. Malá, ale musíš malá. Je. Co tam je? Je tam Mimi? Mam. Mimi je tam. A jak dělá kravička? Bů. A jak dělá koníček? Ja, ja. A čím jedeme? Auto. Autem? Řekni auto. Auto. Malá knížka, hezky, malá, jo? Malá, malá. Ja. Tam jsou ale samý písmenka, tam nejsou obrázky. To je mámi knížka, to není Aničky. Kde máš knížky? Kde máš knížky? A budeme dělat lalala? Budeme dělat lalala na piano? Tak pojď, budeme dělat lalala. Pojď za maminkou, pojď hned. Já lalala uděláme. Už je to suchý, už je to vytřený. Tak pojď honem, lalala. Tady, lalala, pojď. Pojď za maminkou, honem, pojď. Je, pozor. Tam, no, to bylo malinko. To nic nebylo. Pojď uděláme lalala, jo? Lalala. Udělej lalala hezky. Lalala. Lalala. A jak dělá holoubek? Baka. Byku, byku. Ne? La la la. La la la. A kdo je tady to, Ani? Kdo to je? Kdo je tohle? Je to pejsek? Jak dělá pejsek? Aničko, jak dělá pejsek? Haf. Haf. To je bunda. Bunda. Bunda, bunda. A zip? Máš zip? Zip, jo? A co budeme dělat? Hají? Budeme dělat hají po obídku a pak pojedeme na kole. Kolo? Kolo, no, pojedeme na kole. Na kole. Havav, ano, teta jde se psem, havav. A Aničko, jak ještě dělá ten holoubek? Byku, byku. To zní jako bryko, bryko. Zip je tam, viď?
Zip je tam. No teda, ty jsi šikovná. Ty jsi šikovná. Je. Zip. Zip a bunda. Lála. Jo, a Aničko, uděj taniny. Taniny. A pustíme si rádio, pustíme si la la la. La la la. Budeme dělat taniny. A kdo je to tady? Kdo to tady je? To je hroch. Chrastí. Hop. Bunda, no. Zipy to má nejradši. Zipy, šňůry. No, hehehe. Tak co, půjdem na nočníček? Jo. Tak mi ještě řekni, jak dělá holoubek. Jak dělá holoubek? Vrku. Kuk. A jak dělá koníček? Jo. Je to hav. Tak ty jdeš dělat la la la. La la la, jo. La la la. No sama stojí, hezký. Sama. La la la. No sama, vidíš, jak ti to už jde. Jenom se nebát a chodit, viď? Já ti to poposunu, tu židli. Tak, můžeš jít tam a hrát na ptáčkách. Na ptáčkách. To je na medvídkovi. Brum, brum. Brum, brum. Jo. Tak jo, tak to asi dneska bude stačit. Všechno důležité máme zaznamenat.